Takže ahoj, vítám vás u tohoto videjka a toto videjko bude LPS na výměnu pro LPS Valerii. A teda tak. První pečup je tato čečenka a tady má lilička to špinavá, no. Od lihový fixy, ale jinak si myslím, že je nádherná. Za tu dobu myslím. Tak, potom tu mám tuto kočku, to je teda kocoura, to je kocour pro mě a to můj jediný kocour, no ale vyměním ho klidně za tu dobu. No a to takhle je úplně nepoškozený. Ano, je úplně nepoškozený, má teda dírku a má LPS trošku oškrábaný. Má trošku odřený čumáček, no. Tento kocour. Potom tato číča, ta má tady něco od laku, ale já bych to, když tak odlakovala, že takhle, já bych ti to odlakovala, potom ke konci ti ukážu, jak to vypadá, když to je odlakovaný. Takže tato kráva má dírku, ale nemá LPS, protože se jí kámošce ve vodě sloupal, jakoby se škrápal a má dézavý kreček, no. Takže snad ti to nevadí, takže tady ta kráva. Potom tato kráva. A teda ta je taky nepoškozená. Takže tato kravička, to je taky nepoškozená a ty spodní řasy také už měla. Takhle. Takhle okolo těch očí měla. Má trošku víc rézavý tam kreček. Má trošku víc tam rézavý kreček. Má dírku a LPS zase nemá, protože se jí... Aha, tak má. No, ne. Takže ona má LPS. Takže taková to kravička. A má teda tady takhle kytičky nebo hvězdičky, nebo co to je. Takže tato krava. Potom tento klokánek je teda ze sladké edice. Je teda třpitivý a není vůbec poškozený a má teda dírku a LPS. Má tady tento klokánek. Takže ten klokánek má tady třpitivo. Jo, takže takový to klokánek. Potom má tuto opičku. Tady má LPS, nemá rézavý kreček a má dírku a není vůbec poškozený. Tato opička. Potom tato opička také nemá rézavý kreček, má dírku, ale PS a LPS má taky tady. Tady ta opička a má tady trošku odejpaný ten rypáček, no.
tu tlamu. To je tato opička. Potom tento pejsek, takhle už jsem ho dostala, takhle ho dostala prostě. A teda má dírku, má trošičku rezavý kreček a LPS nemá. To se jí prej taky srejbal v té vodě, takže tento pejsek. A jako poslední vyměňuji tyto dvě rybičky. Obě dvě jsou úplně nepoškozené, mají obě dvě dírky, mají LPS, tady toho nemá, ale je pravá, když zmečknu dá hlava, tady taky ne. No a teda tady to takhle už měla. Má teda dírku. A nemá tady LPS. Že naposledy tyto dvě rybičky. Takže si vyber asi tak 5 pečupů za tu dogu a řekněme jaký. Takže napiš růžová ryba, béžová ryba, pes, béžová opice, hnědá opice, klokan, žlutá kráva, bílá kráva, béžová kráva, barevná kráva, kocour, protože to je kocour a ice kočka, teda kočky, myslím kočky, ne kráva. Takže béžová kočka, barevná kočka, kocour a bílá kočka, jo. Takže si vyber a teda takhle vypadají. Tak si prosím vyber. Děkuju.